obrazovku, protože ta absolutně neví, jak se zapíná mikrofon. Tak, ukážu vám takový tutoriál, takže zapnete si Bandicam, půjdete do, počkejte, tady jenom najdu, půjdete do video, dáte nastavení a tam máte primární zvukové zařízení, tak na to kliknete a vy tam máte speakers nebo tak něco a vy dáte mikrofon a dáte OK a už můžete natáčet jako s mluvením na tom. Takže jestli se vám moje video líbilo, dejte like, jestli ne, tak dislike a já se s vámi loučím a zatím čus.